A to je jako jo, já jsem si někdo tak modráky nachystaný. No vidíš. Jsem se úplně oblíkal. To nemáš tu na opačně. Máš jedno, ne? Kam jede, Martin? A jo, máš pravdu. A vy kam jde? Nebo nevím. Já si říkal, že jsou to nějaký čové. Tam aspoň to řez. Nevím, že tam, možná si tam opečem busty. Je to jak to má být? No já nevím. Tady jde jako, ale tohle nějaká prdel, ne? Tady se prdel. Tam jde. Ty vole, Tak to by se tady někdo říct, ne? ty vole, i kameramani tady jsou. To je v prdeli. To je hustý. Kolikrát první, vole. Jo. To je jako za prdel, to. Tak. Helenka. A to je něco hoří. Tak jo. Musíme něco... To je jenom tady koští zkoušení, nebo co? No jdem, no. No počkej, jde za bůh. Honem!